Breno, Breno, Breno. Breno, u nás, vyspělo, vyspělo. Pojďte se mnou, pojďte se mnou, Petra. Běž po ruchu, dopředu, dopředu, dopředu. Vyspělo, hoši, ser. Černo, vyspělo tady. Tak jo, blížíme se k městu. Bekujte to, tam budou dát. Tu majeru, tu majeru. To už je blízko, to už znovu. Přítne, ty vole, přítne, kurva, typo. No, tak. Hrenu je trhnit. Vlastně, mám kombat, musíš vydržet. No, takže. Kdo to chtěl, ty jsi to chtěl Ratatouli? Já, ano. Ratatouli, pojď tak. Tak stůj. Ratatouli, ty máš teďka co za gear na sobě? Štyrkový light? No. On má teď na sobě šestkovej heavy a pět dva major. Ale jen to mám štyrkový light a jdem to má. No, tak si chci žít light play, štyrkový chci žít na tomu máte. Light play, light je na hodně. Já jsem to nepovedl. Už jsem ale nechtěl ty polívky, vole, chtěl pomelat, ty. Dám se od polívky, dal jsem ti polívky. Jo, tak si říkal, že to je jaký někdo. Tak to jsem si říkal. Pavle, proč to můžete koupit, ale to mám hovat. Já ty to koupím. Mi ten play teda, ale však já tam mám mať heavy hlavu, ne? A já budeš mít heavy hlavu a budeš mít... A smutno, a tam to bylo starčí. A heavy, heavy hlavu. Počkej, já jsem si vychcel, teďka nejen. Pojďte se z rukou takhle, jak mám pak nikoga, ale se tady předtíhal. Zádech, zádech do ti odvalhali, jo? Vzadu. Tak to naši do nich, do nich, do nich. Nemá to volahu, pojďme. Všichni se stáhněte. Co by se nemohl přeplout, oni byli všichni mezi mnou, to by mi dali jíkáč. Je tady váhla, no? Majerů. Mám stun nabité, jo? Durák stun. Solerak, solerak. Orpam. Kernel. Ten už je zadu. Orpam. Na. Kurva ty vole, tak tu majeru, tu majeru. Tady. Duma si pojď se pohýlovat. Nejde do. Jsou heal, funky. Dneska na to je. Zvládu panovým Valhalle. Rotuli, pojď nahoru do kanálu. Jsem gardům, vole, funky, vole, opatrně. Show heal, to mám velký. Panky potřebuje heal, nepředu, ale heal. Já healuju tady vzadu, vole. Jseš na lepko. Pěče, mi zbylo teď dá péče. Jak to bylo vyrostá, ne? Má spell, vole. Jsem to bez manu. Taky, vole. Lachy to prostě. Já tady, tady jedu jenom auto a tak já mám pozdě zomka bez money. Ty to úplně nahoru všichni chtěl mít venka, čekáme, počkáme. Ale tady když budem stát, tak budem blokovat tady do ty dva, že? To nebudu moc vidět, ale... Oni když se zbudějí, tak mají invis. Ale tady bude volet teď. Gank! Ty vole chudák, ty vole. Se tím to vymalhali.
ale sohlídej mě, jdu si zapálit. Ty vole, oni se vrátili, Valhalla, kolik páře, vole. Ty pojďme, vole, kde jste všichni? Jsem zatáhnit ze kurky, ty vole. Pojďme do ní. Ten Nikodemos u nás, ne, Breno. Tak rák. Vák. Knolana, ne, to ne, vole. Ten Martikos bez náma, vole. To tam pičuje, ale pičuje, to je ten, no. Zikin potřebuje heal. Knolana. Kolik jsme jich už zabili. Ty vole. Machana, ty vole. Heal. Panky potřebuje heal. Ziking potřebuje heal, vole. Ratatouli, pojď back, ty vole. To je moc. To Orpa má. Já mám to zase poštěný, jo, tak jsem. Snažím mě dušit, ty vole. Páni, já potřebujeme heal. Takhle se chce do toho druhu modrýho. Já vy tady rozhodně to ještě říkáte. Pojď. Orpa má. Nerolán. Dneska se žavená, zítra s Angelinou. A to mě baví, nic mě neunaví. A pak jak každý půstek mi řekl, ten, kurva, normálu, vole. Já, vole, Luma. Ale já dělám jako důležitá. Ty pičo. Pojď, já utíkám. Já mám jdou pohádat. Kdo je tady? Pirán, pejme toho. Ne, srdce na něj, vole, Garry. Nejdem hlavně do prdele, vole, pojďme do prdele. Jdem. Motor vrátka mi dal. Wow. Seraz na mostě, pojďte na mostě, kam jste na ty nemáky. Redmene, ty potřebuje.